Čus kaktus, dámy a pánové, tady Peťan Dubbing z AKA Peťan Games a vítám vás u další hororové hry s názvem Vapour. No jaké vápno, nebo co? No jaký tankový prapor, nebo co, jakýsi vapor. Nevím, o co tady jde, myslím, že bychom se tady měli, jako motáme se tady na nějaké pláni, na nějaké si pláži, jsme se vylodili kdesi v Normandii, rozbil se nám člun. Dívej se na něho, jak je rozjebaný. Člun je na padrť. No, tím jsem tady doplul, já jsem takový námořník, takový Nemo, nebo teda Noé, nebo jak se jmenoval ten, co... Noémová archa, no ten, co postavil tu obrovskou, ten obrovský Titanic a nalodil tam od každého druhu jeden penis a jednu vagínu. A potom tam nechal, až se to rozmrdá zase znovu a je tady celý svět zase znovu, nebo nějak tak to bylo, ta biblická báchorka, nebo co. No ale to nás dneska nezajímá, dneska se nebudeme zabývat žádnýma biblickýma biblama. Bichlama, kurva. Ale dneska jdeme obírat stromy. A nic na nich není, jenom jakési jehličí, nebo co. A ještě jsem, dámy a pánové, zkoušel tady tuhle hru nahrávat, jakože předtím. A snímky mě nevyšplhaly víc jak na 30. Takže to asi ten šourek, co to vytvořil, tak dal limit na 30 snímků za sekundu a víc to nejde, proto je to takové dokusané. Jestli se ti to zdá dokusané, tak to není mojím počítačem. Tentokrát to není mojím počítačem, hovnem máznutým počítačem, ale je to tím, že to ten šourek tak optimalizoval, aby to prostě navíc jak 30 snímků za sekundu nejelo. Já se omlouvám se za toho šulina, co to vytvářel, ale my jdeme dál. Nevím, co tady máme dělat, myslím, že máme tady asi chodit za těma hvězdama, nebo co to je, asi betlémská hvězda, nebo co? Nebo já nevím, jestli semafor to je, kurva, už to zaslou, sama, už se toto má stát, už auta nesmí jezdit. A už zase svítí semafor, už se zase může jet. Tak jedeme. Jaký semáč, pěkný semafor. O, už tady je. Pane semafore? Co vy tady děláte na té skalce? Asi si to máme vzít, nebo ne, co já nevím. A prý je to jako velký horor, tady toto jsem slyšel. A už se za mnou škrábu nějaké paznáty. O! To je nějaké střelivo, nebo ne, co? Nech mě! Jdeme tady nějaké si skále, si to štrádujeme, my jsme to, co ví. Skalní přeborníci. Oh! Kriste Nazarecký, co to je? Jakási letající páteř. No co je tady toto? Co to je za ozdoby? No jaké lepkouni, jací lepkouni jsou tady. No kostíci. To jsem si kupoval, Princ Kostíci se to jmenovalo, to byl takový dobrý jogurt, Kostíci. Možná se to vyrábí ještě teď. Vzal jsem jakési cosi, nevím co to je, asi na hovno. A jdeme dál. Furt se za náma škrábu ty paznáty jakési. To nejde vzít. Ještě ten idiot, co to vytvářel, tady toto. Tak to nastavil tak, že ta myš je úplně absolutně nejvíc, úplně maximálně intenzivní, takže... Jenom trošku pohneš tu myšu, jenom kýchneš, myš se pohne o milimetr a ty se zatočíš o 360 stupňů, možná i o 720. Kopal bych ho do frňáku, tého idiota! Kurva, co to je? Do prdele! Pane bože! Honem pryč! What the hell, jak by řekli Američani, co to kurva bylo? Do pekla, do frasa. Aj pro Slováku to přeložím. No, zase jsme tam, kde jsme byli, ve stejné prdeli s Noémovou archu. Co to, proč se tak znáš a to ovládání tak dosrané, pane bože? Pane bože! Nemám střelivo, musíme to zase celé od začátku udělat, no. Nevadí! A už to zase zmizlo, červený semafor. A už je tady zas. Ještě než se to všechno rozpoutá, jak pouta vězňů, než se to rozpoutá, tak já se radši ještě napiju. Jdeme od tábošu pryč, tady se asi nic nemá dělat. Tady jsem skočil na skalku a jdeme za semaforem. Pane semafore, počkejte tam na mě, já už jedu. Hlavně nezasínejte, abych vás viděl.
Nevím, co to tam bylo na mě za horory, kurva. Málem jsem si fíkl do gatí. A máme to. A už to zase střílá, jedna radost. O! Zase ta. O! Už je to tady zase všechno, už je to tady zase zpátky, dámy a páni! Běž pryč! Běž pryč! A je to. A máš to, ty hajzle. Nevychovaný. Faganéren, tupý. Vezmeme si tady hvězdičku, Orion, čokoládová hvězda a jdeme dál. To je za pazvuky furt, kurva. No nevím, to asi značí cestu, nebo já nevím, jestli konec mapy to značí, tady ty radioaktivní hvězdy od Orionek. Drbu to do ucha. Jdeme dál. Jo, hen to svítí zase znovu ten semafor, tak jdeme tam. Zatím teda nic moc. Lekl jsem se jenom jednu, a teď trošku po druhé, ale jenom trošku. Aaaa! Co to je za zvuky? Nej mě! Kriste Nazarecký, kdo to kdy viděl, aby mě tak strašili lidi? Pane bože, co to je nechutné. Ale no tak. Tady už jsem však byl, že já se zase vracám zpátky, to já nechcu. Co mám dělat? To jsou pazvuky, kurva, jakési meluzíny mě pronásledujou! Běžte pryč! Nemám zájem o vaše služby, naschledanou! Tahni do guli, hajzle, jakýsi, vole, kostnatý, krvavý. Teď jsem si četl článek, vole, jakýsi magor z Ameriky. Žere syrové maso. No fuj. Je syrové maso, syrovátka. Je tam, vole, usekl si kus syrového masa, dal si to na talířek a sežral to na oběd. Kokod jeden tupý, jakýsi americký, vole, prasácký. Ale teď nás nezajímá, kdo žere syrové masa a syrovátka. Nás teďka zajímá, jak máme, jako co tady v této hře, co se tady vůbec je, co tady máme dělat? Jděte do prdele, toto mě nezajímá. A už jsem co si, už jsem to vzal. A už to beru. Ano! Kriste! Nej mě! Oj! Pane bože! Kurva! To je značně depresivní obrázky. Strašidelné obrázky nás nevyvrátí, teda neodvrátí, dámy a páni, neodradí, tak jsem to chtěl říct. Já nejsou takový češtinář jak někdo. Ale zkusím to ještě do třetice, myslím, že do třetice, ajne cvajne drajne, do třetice z všeho dobrého a už na to zase zaslo. Jo, to se noskovalo za kámen. OK! Jestli kamen je tady všude. A je ten... O Kriste Nazarecký, někdo mě volá telefonem. Ale já to brát nebudu, dámy a páni, zakaď, natáčáme, tak to brát nebudu! Slyšíš? Nebudu! Jdi do gulí. Zvoní mě telefon, dámy a páni, já se nemůžu soustředit, počkáme, až telefon dozvoní. Aspoň se podívám, kdo mě volá. Kdo mě ruší? Otec mě volá. Co se děje? I'm back! Otec mě volal, ale to nás teďka nezajímá, jdeme hrát dál. Ale ještě se připosilním. Naposledy dneska už toto hraju. A jdeme. A už je tady semáč. Máme to. Opravdu netuším, dámy a páni, jak to tady toto končí, ani jsem se jako nedíval nikam na YouTube na Vapour Ending. Takže nevím jako, co je cílem této hry, takže to hraju jenom tak jednorázově! Říkám jednorázově to hraju, jenom pouze jednorázově. Let's play z toho dělat nebudu, protože to mě z toho jeblo. Tady z těch strašidelných obrázků jsem si z toho nasral do gatí. O! Táhni do vajec! Hajzle jakýsi. OK. Tady zase, to je však tady zase ten zpáteční táborák, ten náš tábor, tam já už nelezu. Ale předtím se mě podařilo brát ty Orion čokoládové hvězdy, takže jako já nevím. Co máme dělat?
Zase ty zvuky! Už je to tady zase! Už je to tady zase, dámy a páni! Běžte pryč! Nechte mě prosím na pokoji! Já tady beru Orion čokoládové hvězdy! No... Orion čokoládové... No co to je toto? Já končím! Já na to drbu z vysokých otáček, dámy a páni, děkuji, že jste to zhlídli. Nejsem z toho orosilo čelisko. Nevím, a myslím to, že ani po druhé hrát nebudu, protože je to jakýsi nesmysl, nasral jsem si z toho do gatí. Čus. A to nevadí.